3, 2, 1, 0. Zmáčkni. Zmáčkni, kruci. No, občas se ve snech stotožňuju třeba s filmovejma postavama. Konkrétně. Je jich dost. Už jdu. Ten obyčejný snílek. Mladý člověk, který si nevěří, hledá se a proto se schovává za identitu ostatních. Nic zvláštního. Vy nemůžete chodit od pondělí do pátku do práce. Vy nemůžete podnikat. Vy musíte tvořit. Vy jste herec, pane Kostko. Já? Vy. Stop! Výborně, výborně. Myslím, že to je v pořádku. Jo, bereme vás, je to dobrý. Zábavný, co? Kolik z nich chcete?